Dobrý den, já vás vítám na dnešní přednášce. Máme malou změnu plánů, protože myslel jsem, že pandemie už odezněla, nicméně ještě tomu tak úplně není, takže pan doktor Chlup se tímto omlouvá a věřím tomu, že bude příští pondělí k dispozici. Proto jsem teda zařadil přednášku, která měla být příští týden, a měla to být taková přednáška i částečně příprava už na hemodialýzu s tím, že bychom se, že se budeme dneska teda věnovat uh, už i čerpadlům různým a konkrétně teda uh, u mimotělního oběhu, uh, což je uh, vlastně kardiopulmonary uh, bypass v angličtině a uh, ten další týden potom, takže vlastně od teď za 14 dnů, tak se s těma pumpama ještě setkáme potom u hemodialýzy, kde tady bude pan docent Lopot. Tak uvidíme, jak na dlouho to ta přednáška bude. Jsem lehce překvapený tím, že, že to je takhle na rychlo. Ještě jsem tam chtěl dělat nějaké úpravy. Nicméně, myslím si, že by to je to základní tam určitě bude. Pustím i nějaké videa nebo aspoň jedno video přímo z průběhu, z průběhu operace na mimotělním oběhu, tak se doufám, že nikdo tady mu nevadí krev. Pokud by se někdo, někdo s tím měl problémy, tak se prosím vás uh, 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 přihlašte, <laughs> Aby, abych to věděl. Tak, použití mimotělního oběhu. Já se budu bavit o tom použití při operaci zejména srdce a plic. Nebudu se bavit o takové podmnožině toho mimotělního oběhu, se kterým jsme se teď za ty poslední dva roky setkávali. Určitě jste o tom slyšeli, o přístrojích ECMO, vlastně membránová oxigenace, která se používala u pacientů, se selháním plic. Já se budu teda věnovat opravdu těm krátkodobějším užitím toho mimotělního oběhu a to se zejména používá teda při operacích nebo při chorobách chlopních nebo poškození chlopní. Nejčastější operaci vůbec je takzvaný bypass, který je tady vidět krásně na tom obrázku levo dole, kde je vidět takový bypass, tedy přemostění jedné z koronárních tepen, kde vlastně nahrazujeme její činnost pomocí toho přemostění jinou cévou. tu cévu většinou bereme. Z toho člověka z dolních končetin v průběhu té operace předtím a využíváme teda jeho vlastní tkáň. Tady dál vidět je nějaká náhr částečná náhrada aorty, tak i na tady tyhle operace lze ten mimotělní oběh využít. Samozřejmě jsou případy transplantací nádorov nádorových onemocnění, kde kde s výhodou ten mimotělní oběh také můžeme využít. Co ten vlastně mimotělní oběh je? Zjednoduše, zjednodušeně řečeno, je to náhrada srdce a plic v průběhu toho chirurgického výkonu, a ten mimotělní oběh má tedy za úkol uh, zajišťovat cirkulaci okysličené krve uh, v organismu. Uh, zejména teda z toho důvodu, že potřebujeme, ten chirurg potřebuje uh, to operační pole čisté, takže to srdce ideálně, aby netlouklo, uh, aby tam nebylo moc krve, aby na to dobře, dobře, viděl a zároveň, aby ten pacient teda měl zajištěný, Uh, přísun kyslíku do tkání. Uh, když se podíváme dál, tak uh, tady jsou jednotlivé kanily, jak, jako z možností, jak se, kam se připojují nebo zavádí. Uh, jednak teda uh, jsou žil, žilní kanily, které odvádějí uh, krev a tady, je za, za, tady, jsou zavedené dvě žilní kanily. Jedna je do horní a druhá je do dolní duté žíly. Uh, jsou i jiné typy připojení přímo třeba kanila do uh, pravé síně. Tím se teda odvádí uh, ta venózní krev, uh, jde do toho mimotělního oběhu, kde, je, uh, kde se okysličí a zpátky se vrací uh, aortální kanilou, tam vpravo nahoře, uh, většinou někam do vzestupné aorty a, a tak je vlastně uzavřený ten oběh a, a ten pacient a, má a zajištěnou zásobu, a zajištěno zásobování okysličenou krví. Něco málo k historickému vývoji tady téhle metody. A, a, jak už to tak bývá, tak a, a, z, ten pokrok většinou je spojený třeba ruku v ruce s válkou, takže i tady tyhle metody, nebo tahle metoda zaznamenala prudký vývoj po druhé světové válce. V roce 1955 byla zavedená do klinické praxe už v těch 60. letech, byla v Americe brána jako jako o, standardní operační výkon. V České republice nebo v Československu tehdejším ty první pokusy spadají na konec 50. let, do, do let 57-58. A, a ten vývoj šel ruku v ruce s pokrokem v té medicíně. A, zejména je potřeba zmínit a, a, vláknový oxigenátor nebo kapilární oxigenátor, který počátkem 80. let představila firma Terumo a vlastně tady tenhle typ oxigenátoru se s ním můžeme setkat i v dnešní době. Já vám potom ukážu v laboratořích, až budeme, mám tam nějaké oxigenátory, takže se na to můžete, můžete se na to podívat. No, ale samozřejmě to umožnil i ten vznik nových materiálů, které byly biokompatibilní. Vůbec by to nemohlo fungovat bez, bez různých léků, které snižují tu zánětlivou reakci organismů. Takže všechny tady tyhle jednotlivé dílky se dali dohromady a ani v dnešní době ten výkon samozřejmě není bez rizik. Určitě si dovedete představit, že to je velký zásah do organismů. Nicméně ten pokrok, který tady v téhle, u té metody jsme zaznamenali, je značný. Já si pamatuju, v roce 2005 uváděla firma Jostra, což byl švédský výrobce mimotělních mimo oběhů, svůj přístroj HL30, uh, což byl velký pokrok tady v téhle oblasti. V současné době tuším teda, že tu firmu Jostra uh, koupila firma Gettinge, protože vlastně existuje přístroj get, uh, od firmy Gettinge HL40 a já vám potom na, na konci ukážu, ukážu ty jednotlivé uh, snímky, jak ty přístroje, jak ty přístroje zhruba uh, vypadaly a vypadají v současné době. Co je velice důležitě, důležité v průběhu té operace, tak jak už jsem říkal, pro je výhodné, aby vlastně bylo srdce v klidu, aby netlouklo. Nicméně my potřebujeme zajistit, aby po celou tu dobu té operace byla zajištěna ochrana myokardu. To zajišťujeme takzvaným kardioplegickým rostokem. Na kardioplegie je teda z latiny zástava srdce, dá se říct. A, a my tu zástavu srdeční tady řízeně vedeme pomocí zavedení kardioplegického roztoku, což je studená kapalina krystaloidní, vidíte, že 4 stupně Celzia, která teda schlazuje celý ten myokard. I tady tímhle schlazením se snižuje teda bazální metabolismus toho srdce. Nicméně, co je důležité, tak ten kardioplegický rostok je obohacený nebo má vysokou koncentraci draslíku, kália. Ta koncentrace je mezi 15 až 30 milimoli na litr a tím vlastně dochází ke změně klidového potenciálu nebo membráno, klidového membránového potenciálu u toho srdečního svalu. To jste asi probírali, že víte, že ten, ten srde, srdeční Tady vyneseme to nám takhle. Víme tomu nějakých minus 85. Tady co je? to je napětí v milivoltech. Tady budeme mít čas v milisekundách. Tak asi tak to nějak vypadá. Vlastně, víme tomu, že tady, tady to bude třeba. Uh, Tady tenhle interval, když tady řekneme, a je bude třeba 200 milisekund, jo. Tady v tenhle okamžik. Když vlastně uh, pravíme do toho uh, myokardu uh, ten kardioplegický rostok, který, uh, který má tu vysokou koncentraci toho draslíku, tak my snižujeme ten membránový potenciál, dostaneme se až někam k minus 60 mV, to běží a celá tahle fáze teda potom tam už nenastává a to srdce zůstává v takzvané asystolii a v průběhu vlastně diastoly ono zůstane relaxováno. Takže my vlastně ho zastavíme v průběhu diastoly a to srdce přestane tepat. Že to je to je důležitá součást vlastně té, té operace, takže ten kardioplegický roztok jednak teda zastaví činnost srdce a tím jak je studený, tak on je ještě smíchaný ještě i s okysličenou krví, jsou různé, různé poměry toho nebo typy toho kardioplegického roztoku tak zásobuje vlastně živinami to srdce a to srdce je ochráněno po celou dobu, po celou dobu té operace, která může trvat třeba několik hodin. Tak to, s čím se setkáte potom ještě i v tom příštím a přes příštím týdnu a budou o tom mluvit kolegové, zejména pan doktor Chlup, tak se bude věnovat částečně krevním čerpadlům, které se používají obecně v medicíně a s tím zaměřením teda na peristaltické pumpy. Tady jdou vidět nějaké úvodní obrázky, zejména té peristaltické pumpy, kterou vidíte teda na levé straně. A jde vidět krásně, ten, ten systém toho jištění, že i kdyby teda opravdu nešel, nešel elektrický proud, tak je tam ta klička a je možné, je možné dokončit ten operační výkon uh, i bez, uh, uh, bez potřebného elektrického proudu. Uh, takže i ty naše pumpy to pořád mají. Vlastně víte v té laboratoři, když tam měříte, takže obě dvě ty pumpy, co tam máme, ať to pro dialýzu nebo pro mimotělní oběh, tak obě dvě se dají takhle ručně, mechanicky se s nimi dá zajistit to točení. Ten nový typ pumpy, u kterého to nelze takhle manuálně řešit, tak je centrifugální pumpa tam napravo. Uh, má určité výhody, ke kterým se dostaneme v následujících slajdech. Následujících Začneme teda uh, tou rotační válečkovou pumpou neboli peristaltickou pumpou, která stále je nejčastěji používaná pumpa, uh, i když má určité svoje nevýhody, ale na druhou stranu má, uh, má i nějaké výhody. Existuje provedení se dvěma nebo se třemi uh, uh, válečky, rollery. Tady je provedení se dvěma rolery, podle toho, co máme i v laboratoři, uh, ty jsou umístěné, uh, vlastně, uh, a točí se dokola, kde je zavedená ta, uh, zavedená ta hadička, která se dá, teda uh, je poddajná, dá se komprimovat těma, těma jednotlivými rolerama. Většinou ty hadičky bývají z nějakých silikonových materiálů, nějaké PVC, silikon. A vlastně definovanou silou jsou. Je, je stlačovaná ta hadička pomocí těch rolerů. Si to představíte, jste si vzali takový ten váleček na válení těsta, měli hadičku rovně, takhle byste potom jeli, tak je to vlastně úplně to stejné. Když s tím pojedete tou definovanou rychlostí, tak z toho dostanete tu lineární závislost těch vlastně otáček nebo průtoků na otáčkách, což je teda výhoda tady téhle pumpy a k tomu byste se měli dopracovat i při těch vašich měřeních tady toho lineárního průběhu. Další velkou výhodou je to, že ta samotná pumpa není potřeba sterilizovat, protože té pumpy ta, nedochá, ta tam nepřichází ke styku krve s tou pumpou, ale je, vlastně ta krev je v těch hadičkách, takže se mění ty sety. Jo. Takže tady z toho hlediska je to levnější provedení. Na druhou stranu uh, vidíte, že tam dochází teda ke kompresi a i když ty krevní elementy jsou poměrně malé, ale pokud vlastně ta pumpa několik hodin takhle funguje, uh, tak uh, dochází i k poškození uh, těch uh, krevních uh, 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 když to takhle řeknu, nebo o, krvinek, dochází k hemolíze a, a z hlediska toho dlouhodobějšího používání tady tahle pumpa je méně vhodná než ta její následovnice, což je takzvaná centrifugální pumpa. Centrifugální neboli kinetická pumpa, která vypadá tady, když se do ní podíváme dovnitř, tak jak na tom obrázku napravo. Jak vidíte, už do ní vstupuje přímo krev, takže tahle pumpa je na jednorázové použití. Většinou se to nesterilizuje tady tyhle, tady tyhle součásti a používá se to, je to teda jednorázové. Z toho vyplývá, že je to, je to drahší záležitost. Nicméně dá se říct, že to je šetrnější k té krvi. Ve to vypadá tak, že jsou tam nějaké kuželové plochy, které jsou poháněny elektromagnetem, a nějakým způsobem se točí a vlastně roztočí tu krev a pomocí odstředivé síly. Takže ta krev vstupuje ze zhora a roztočí se a ostředivou silou uh, je vypuzená uh, tím, tím uh, vývodem uh, vpravo na tom, na tom, spodním obrázku. Tyhle pumpy se používají i pro venozní drenáž. Uh, uh, to, vlastně to se k tomu dostanu asi teďka dál o, o tady tyhle další slide. Ano, to budu mít tady dál. Tak uh, Rezervoár v průběhu operace teda slouží pro sběr venózní krve. Většinou je přímo napojený na oxigenátor a výmění k tepla, že to je taková, jako, že jsou sobě integrované všechny ty, ty, tyhle součásti. Má objem až 2 litry a je, to provedení je buď v takovémhle pevném plastovém pouzdru, takové pevné schránce, nebo existuje i takové poddajné, kde uh, vlastně je to takový sáček. Uh, Nicméně, co je důležité, jak se vlastně ta krev uh, dostává z toho venozního řečiště, uh, z té horní a dolní duté žíly nebo z té pravé síně uh, do toho rezervoáru. Tak tady vidíte teda, ten rezervoár je vždycky uh, tady v té spodní části a na něho vidíte, že navazuje už uh, tam to, to je výměník tepla, případně oxygenátor, a potom je dole e, pumpa arteriální, která žene tu krev zpátky do člověka. Nicméně, my se budeme za, zabývat tou, trubí, tou trubkou vlevo, která vede z toho srdce dolů do toho rezervoáru. Jsou vlastně v zásadě tři typy, jak tu krev jsme schopni z toho venózního řečiště dostat dolů. První je za pomoci gravitační síly. To znamená, že prostě ten pacient leží na tom operačním stole a ten, ten zásobník venozní je níž a vlastně pomocí hydrostatického tlaku dostáváme, nám teče ta žilní krev do toho zásobníku. To, se, to nemusí být dostatečné, proto existují dva typy zapojení, jak tomu žilnímu, ta žilní drenáži dopomoct. První je takzvaný VAVD, jo, tady je to napsáno, Vacuum Assisted Venous Drainage, kdy máme nějaký regulátor vákua, vidíte, že to je ten tam vlevo prostřed, připojený ke zdroji vákua, regulujeme ho a v té, v tom rezervoáru máme podtlak kterým si vlastně jsme schopni, když ho regulujeme, tak jsme schopni vlastně vytahovat tu krev z toho žilního řečiště a dostávat ji do toho, do toho rezervoáru. Tak to je jeden typ, jedna možnost a druhá není VAVD, ale KAVD a tam je místo toho vakuum je kinetik a tam teda už to není vakově, ale využíváme právě tu centrifugální pumpu, která tím, jak se točí, tak zase dokáže vysávat, vysávat z, té, z toho venozního řečiště tu krev, tady vidíme, máme KAVD controller a, kontroler a dostáváme, dostáváme tu krev uh, do toho, uh, toho rezervoáru. Ten rezervuár neslouží teda jenom uh, pro... Uh, té venozní krev a můžeme tam přidávat nějaké léky v průběhu té operace, co potřebujeme do toho člověka do toho člověka dopravit. Takže to jsou základní dva přístupy, jak vlastně dostat dostat krev z toho venózního řečiště. No a jak už jsem říkal, tak ten rezervoár, většinou na něj plynule navazuje výmění tepla a ten samotný oxigenátor. Tak vidíte, že tam náhoře máme přívod té žilní krve, takže to nám jde, ta krev nám jde z toho rezervoáru. My tu krev můžeme nějakým způsobem ovlivňovat tepelně, buď budeme ohřívat nebo ochlazovat. Ty operace většinou se provádí v hypotermii, to znamená, že máme toho člověka schlazeného, aby měl menší ten základní metabolismus, aby, aby nám stačily menší průtoky, takže pomocí, uh, pomocí výměníku tepla, uh, který vlastně je, tak, průtokový, takže jak tam teče ta krev, ta krev teče v nějakých většinou takových kovových kapilárách, kolem ní vlastně protéká ta voda té, té teploty nebo o takové teplotě, aby jsme, se, aby jsme se dostali na tu kýženou teplotu a pro, probíhá to průtokově. Takže vidíte, že ta, aby to bylo efektivnější, tak ten vtok té vody je ze spodu, je to jakoby protiproudně. To má stejně, to má být i u toho oxygenátoru, tady ten plyn má, tady, tady je chyba na tady tomhle slajdu, vstup toho plynu je ze spodu, výstup je nahoře, takže jak ta te krev teče těma kapilárama, tak proti ní, protiproudně jde ten vzduch a tam dochází teda k difuzi těch plynů těch vláken v tom oxygenátoru je několik tisíc, ta celková plocha jsou metry čtvereční a kdybychom se podívali na to jedno vlákno, kdybychom si ho udělali v průřezu, tak tohle teda je průřez toho vlákna. No, to nemusím, tak pardon. tak. Tady nám tečou, tady nám teče krev, takže nejme tomu tam nakreslím nějakou červenou krvinku uvnitř, o, z toho vyplývá, jaký by měl být celkový průměr. Je to nějakých 100 až 200 mikrometrů. Tak to je průměr vlastně toho vlákna. Tloušťka stěny jsou nějaké mikrometry. No a tady kolem toho nám proudí ten vzduch, to, co je důležité, takže ta, že tady dochází tady k diffuzi, takže tady jsou nějaké. Pory, který má je schopný, jako je, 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 možné, aby docházelo, stejně jako v té minulé přednášce, tak aby tady dostávali kyslík a odcházel nám oxid, oxid uhličitý z toho. Takže ty e, e, průměr toho vlákna jsou nějaké desítky, jednotky až desítky nanometrů jo? To je průměr té, toho póru. Jo? Když už tady mám tu krvinku červenou, ležatou osmičku, tak můžeme si... A tady bude mít 8 mikrometrů, tady bude mít zhruba 3 mikrometry. Takhle vypadá červená krvinka v takovém jednodušším přiblížení. No a ta, se, ta by se neměla dostat vlastně přes ty póry toho oxygenátoru vně tu kapiláru. Dovedete si představit, že ten, ten tok Uh, rychlost toho toku v té jednotlivé kapiláře bude poměrně malá, protože ten průměr průměr té, té jedné kapiláry je ma malinký, takže to bude uh, způsobovat poměrně velký odpor, jak už jsme si to tady uh, probírali v těch úvodních přednáškách. Ale tím, jak je jich velké množství, tak jsme schopni docílit docílit toho požadovaného průtoku. Nezmínil jsem to u těch pump, ale ty pumpy jsou schopné dosahovat průtoku ty, ty válečkové až třeba 10 litrů za minutu, což je bohatě, bohatě dostačující na průběh té operace. Závisí teda ten, ten průtok, závisí na, na počtu otáček, na Průměru té, té trubky v tom, v tom čerpadle. E, e, takže to jsou parametry, které potom ovlivňujou, ovlivňují, ovlivňují ten, ten samotný průtok. Tak, takhle potom teda, to je ještě další obrázek, kdy se popisuje totéž difuzní výměnu plynů ty membrány uh, se vyrábí uh, z celofánu, nějaké celulózy. Uh, existují i teda syntetické materiály nové. Uh, uh, nicméně všechny uh, tyto materiály by měly být biokompatibilní. Co je důležité, tak uh, uh, těm pacientům před tou operací právě díky tomu, že ta krev prochází mimo jejich tělo, může tam docházet ke sražení nám nebo srážení té krve, tak se jim dodává heparin, který teda má zapříčinit nebo má vlastně snížit tu srážlivost, srážlivost té krve. Tak. Tady je potom vidět ten samotný výměník tepla. Tady tyhle výměníky ty jsou teda ještě historicky od firmy Jostra. Ten napravo byl k, k přístroji HL20, ten nalevo už byl k HL30. Tam si vlastně můžete naprogramovat ten teplotní profil nebo na jakou teplotu chcete, aby, abyste vlastně toho pacienta schladili a v současné době už je to teda někde na displeji, který máte u toho, u toho mimotělního oběhu. Máte to připojené tohle normálně na a, a, přípoj vody a, a tady tahle mašina potom teda a, a, tu vodu ohřívá nebo schlazuje na požadovanou teplotu a že nejí přes ten a, a, vlastně a, přestají tyhle vstupy v tom oxigenátoru. Co je důležité, tak uh, uh, při poklesu tělesné teploty o 10 stupňů Celzia dochází ke snížení metabolismu o 50%. To je strašně důležitá poučka, která se využívá v průběhu těch operací. Ne vždy jsou, jsou některé, nebo setkal jsem se s tím, že když jsou nějaké operace, které jsou, které jsou rychlé, je předpoklad, že, že proběhnou rychle v řádu, v řádu nějakých desítek minut, maximálně hodiny, tak se ty výkony provádějí v normotermii, takže těch, okolo těch 37 stupňů Celzia ten pacient se neschlazuje, ale u většiny těch operací, protože to trvá několik hodin, tak ta hypotermie je výhodná, protože je jak kardioprotektivní, tak neuroprotektivní, takže v zásadě ty orgány v tom těle trpí méně, když to takhle řeknu. Proto u většiny těch operací se právě uh, provádí zhruba, ta většina operací se právě provádí zhruba při teplotě o 10 stupňů uh, Celzia nižší než, uh, než je normotermie. Tady mám tabulku, uh, která nám udává vlastně, jaký je potřebný průtok krve v litrech uh, za minutu na metr čtvereční plochy lidského těla při normotermii, tady vidíte zhruba teda nějakých 2,3 litrů na metr čtvereční za minutu. Pokud to člověka schladíme o 10 stupňů necelých, tak nám to klesne na 1,6. Pak se dělá teda zejména u nějakých dětských kardiochirurgických výkonů se provádí operace i při teplotách třeba okolo toho 20 stupňů Celzia. Toho těla tady vidíte, že potom by ten požadovaný průtok na metr čtvereční byl už jenom mezi 1 až 1,2 litru za minutu. To samo o sobě je důležité, protože když tam té krve proudí míň, tak jakoby zároveň je i čistější to operační pole pro toho chirurga je chráněný samozřejmě ten organismus toho člověka, a tak dále jsou výkony, kdy vlastně při tom podchlazení se dá i na nějakou dobu úplně zastavit ta, ten krevní oběh na dobu nějakých desítek minut. Jo. Tady teda vidíme, že se to vztahuje na metr čtvereční. Tady jsou různé typy rovnic, které vznikly za tu dobu protože samozřejmě ta plocha lidského těla, jak ji chcete jednoduše spočítat, většinou jsou to nějaké odhady a, a, Vidíte, že těch rovnic je, tady jich mám uvedených pět, no jich je ještě víc. A, a, já jsem se setkal s tou první, proto ji mám červeně, s tou mostelerovou, formulí, kde ta body surface area, to BSA, metr čtverečních, je počítána poměrně jednoduše jako odmocnina. A ve máme, v máme násobenou výšku v centimetrech krát hmotnost člověka v kilogramech a ve jmenovateli je 3600. A když jsem to i porovnával, ty rozdíly jsou opravdu poměrně malé. A tady tohle bylo kdysi dávno vypočítáno na mě, to už není pravda, a jak jsem na to byl s tou, s tou plochou, tak před 15 lety, a když by to bylo mírně větší, Uh, takže v, uh, tady podle té, podle té mostelrovy formule uh, moje plocha těla uh, vycházela 2,07 metrů čtverečních A uh, k tomu už teda je napočítáno podle té tabulky, uh, která byla před několika slajdy, kolik je teda uh, uh, ten uh, optimální průtok krve. Uh, který mi zaručí správné, správné zásobování tkání kyslíkem. Je Vidíte, že při té normotermii to opravdu vychází okolo těch 5 litrů e, za minutu, to je, co jsme si tady říkali, e, i ten klasický e, srdeční výdej, když má někdo e, tepový objem 70 ml a 70, 70, tepů, 70 tepů za minutu srdce tak je to 4,9 litrů za minutu. Takže to tak jako zhruba vychází. Pokud bych byl schlazený na teplotu 28 stupňů celzia, tak by to kleslo na 3,3 litry za minutu a pokud by to šlo ještě níže, ta, ta teplota tělesná k těm 20 stupňům Celsia, tak bychom se dostali, bych se dostal na potřebný průtok někam okolo 2,3 litrů za minutu. Takže takhle si můžete, můžete, spočítat vlastně i nějaké vaše parametry, kolik zhruba potřebujete průtoku, když, když, jste v hypotermii. Ten vliv teploty tady je krásně vidět vlastně spotřeba, na tady grafu je vidět spotřeba kyslíků v závislosti na průtoku mimotělním oběhem a jde vidět, že opravdu těch 37 stupňů Celzia se jeví jako z hlediska té spotřeby jako nevýhodné, protože toho kyslíku to tělo potřebuje hodně. Vidíte, že potřebuje, když se budeme bavit o nějaké té normotermii, nebo o těch, třeba o průtoku 2,5 litru za minutu na metr čtvereční, tak vidíte při normotermii ta spotřeba v mililitrech za minutu na metr čtvereční je přes 100 a v těch deseti stupních opravdu to zhruba o 50 klesá. Takže z toho se vychází a, a nastavuje se, nastavuje se a, ta teplota a, a, toho, toho těla v průběhu té operace. Tomu ještě bych chtěl zmínit, protože když jsem to připravoval, tu přednášku, tak jsem si uvědomil, že jsem vám neřekl v té hemodynamice. Já jsem vám sice řekl, jaký je průtok krve nebo srdeční výdej, ale neřekli jsme si, jak je ta krev potom rozdělená, co se týče průtoku v jednotlivých orgánech, a to v klidovém stavu, což je ta dolní část, anebo ve stavu nějaké těžké zátěže tady jde vidět, co je velice zajímavé, že v klidovém stavu z těch pěti litrů jedna pětina toho, toho průtoku jde do ledvin. Jo? To je tak vlastně, když to vezmete, porovnáte na velikost nebo hmotnost to, toho orgánu, tak je to velký nepoměr. 20 až 25 jde do trávícího uh, traktu. Tady vidíte samotné srdce, uh, ten myokar 4 až 5 uh, mozek 15 něco jde do, tku, do, do kůže a tak dále. Když se potom člověk dostane teda do velké zátěže, tak se ty poměry teda změní, protože je potřeba zejména zásobovat uh, ty svaly. Jo, takže tam jde vidět, že většina toho průtoku jde do svalů. V ten okamžik není důležité uh, posílat krev do trávícího ústrojí, protože ten člověk evidentně v té chvíli netráví uh, to stejné i ty ledviny. Uh, jo, Takže zejména teda do té, uh, uh, do té svalové tkání. A tady tenhle, tady tenhle uh, slide je takový, jako, řekl bych, uh, lehce mimo soutěž, nebo mimo tady tenhle přednášku, ale trochu s tím souvisí, protože je potřeba si uvědomit, že v průběhu toho mimotělního oběhu musíme zajistit cirkulace krve v těch jednotlivých orgánech podle, podle těch jejich potřeb. K tomu je potřeba říct, že existuje něco jako myogení autoregulace, kterou jsem si jistý, že jste probírali ve fyziologii. Jo. E, protože jsem se s tím párkrát setkal i u státnic, že se na to ptali zkoušející. E, je to nějaká vlastně vlastnost e, C, které dokáží e, pomocí kontrakce a dilatace e, regulovat e, průtok e, a stabilizovat ho v závislosti na hodnotě, Krevního tlaku. Jo, takže ať je ten krevní tlak, a tady je ta plochá část, tady tohle je v zásobení vlastně mozkové tkáně. Takže v tom mozku vlastně, pokud tlak se pohybuje mezi 50-150 mm rtutí krevní, tak ten průtok si umí vlastně uh, zregulovat na poměrně, poměrně stabilní hodnoty uh, tam, vlastně v tom mozku pomocí uh, regulace uh, průsvitu těch uh, jednotlivých cév. Tohle je důležité i pro ten uh, mimotělní oběh. Tady je potřeba říct, že tady tohle ten autoregulační mechanismus uh, se s ním můžeme setkat nejenom v mozku, ale u mýho i samotné srdce a u mýho taky ledviny, nebo ho využívají. Akorát uh, u těch ledvin je to mírně posunuté, ta regulace o něco, ty střední tlaky jsou o něco vyšší, nebo to začíná třeba 60-70 mm tuti. Tady jde vidět, že když se dostaneme pod nějakou kritickou hodnotu toho tlaku, tak potom uh, ta regulace už nezajistí dostatečný průtok tím daným orgánem. Teď je potřeba se podívat vlastně, když my připojíme toho člověka na ten mimotělní oběh, tak jednak on ztratí půzatelní, půzatelní vlastně tlak, protože ty, ty pumpy vlastně posílají jako nějakou, nějakou kontinuální hodnotu, hodnotu té tlakové složky. Ale důležitá je teda ta hodnota, která, která, je na výstupu, která nám na výstupu toho mimotělního běhu, a kterou zavádíme zpátky do toho, do toho krevního řečiště. A je taková jako magická hodnota, nebo často se o ní hovoří i v literatuře, což je 50 mm rtuti. Pod to by to nemělo nikdy a nikdy klesnout, nebo na nějakou dlouhou dobu by to nemělo pod tu hodnotu nikdy klesnout, protože potom je, to způsobí tu nedostatečnou, ten nedostatečný průtok těmi jednotlivými orgány, a zejména jako je třeba mozek. Takže tohle je důležité z hlediska nastavení, nastavení toho mimotělního oběhu. No a teď už se teda pojďme podívat, jak to nebo popsat a potom podívat, jak to připojení toho mimotělního oběhu v praxi uh, probíhá. Tak, uh, to je, to je začáteční stav, kdy tady vidíte, máme tady popsaný vlastně uh, tak pěkně schematicky uh, ten uh, kardiovaskulární systém, včetně plic, včetně jsou tady, jsou tady všechny čtyři srdeční chlopně. Uh, Horní dolní dutá, žíla, pravá síň, pravá komora, levá síň, levá komora, tam máme ortu. A jenom abychom si to schematicky takhle popsali, protože to teď budeme potřebovat. Tak, prvním krokem vlastně po, po tom, co vlastně si uděláme ten přístup do toho pacienta pomocí. Pilky, která nám rozřeže vlastně tady tu hrudní kost, otevřeme hrudní koš, uvidíme srdce, začneme teda s tou přípravou. Tak první je napojení uh, arteriální nebo uh, aortální kanily. Takže uh, vlastně ten operatér uh, v oblasti vzestupné aorty první, co vlastně udělá, tak uh, si napojí, napojí takovou kanilu, což je teda. Uh, kterou se potom přivádí ta okysličená krev. Ale tímhle, tímhle, krokem se teda začíná. Následuje napojení venózních kanil nebo jedné venózní kanely podle, podle vlastně typu operace nebo přístupu, jaký je zvolený. Tady jde vidět, že je jenom jedna kanila venózní, která je zavedená do pravé síně, ale myslím, že na tom videu, které vám budu pouštět, je potom vidět napojení kanel na horní a dolní dutou žílu. Tenhle okamžik máme ty jednotlivé části a můžeme zapojit ten oběh. Tady se teda přivede, přes, zapojí se ten venozní rezervoár, pumpa, oxygenerátor. Nebo oxygenátor, pardon, oxygenátor, a máme připravený uh, ten oběh k tomu, že, abychom ho spustili. Tady vidíte, že pořád nám uh, funguje to srdce, plíce, uh, všechno zatím jede, uh, uh, ale v okamžiku, kdy spustíme tu pumpu, tak tím v zásadě utneme malý krevní oběh a tam přestane docházet vlastně k okysličování krve v plicích, ale my už máme v ten okamžik vlastně uh, zajištěnou tu uh, oxigenaci pomocí oxigenátoru, uh, který, který, je součástí toho mimotělního oběhu. Takže tady v tenhle okamžik už nám tady proudí krev, uh, Srdeční síně a komory jsou teda bez přítoku krve, protože je to drenáží nějakým způsobem, už gravitační, vakuovou nebo kinetickou dostáváme do toho rezervoáru. A co se týče koronárních tepen, tak ty jsou stále zásobovány uh, uh, tou okysličovanou krví uh, z tělního oběhu. Ještě tam není zavedený, uh, uh, zavedená ta kardioplegie. Na tu si potom nachystáme uh, uh, další, další kanilu, která se uh, přivádí k, uh, vlastně, uh, ke kořenu té aorty. Uh, takhle, takhle, si ji tam připojíme no a potom tam přidáme ten kardioplegický roztok a pumpu kardioplegickou. Takže takhle vlastně mezi, uh, uh, mezi tu aortální chlopeň a tu aortální kanilu, která nám přivádí tou kysličenou krev, tak v městnáme, nebo tam je připojený ten kardioplagický rostok. No. Co je důležité, tak potom, abychom zajistili, že ten kardioplegický rostok půjde do myokardu a nepůjde do velkého krevního oběhu, tak se tam provede takzvané zasvorkování té orty. A v tenhle okamžik vlastně se dá říct, že máme připravený, připravený ten mimotělní oběh a, a můžeme se vrhnout, nebo ten, ten chirurg se může vrhnout na, tu, na ten samotný operační výkon. Tak, a teď si to spustíme spustíme na, na videu. Je to krátké video, asi 3 minutové. Myslím, že tam ani není zvuk. Jo, už to mám. Ale je tam teda upozorňu, že tam teče krev, takže pokud někomu to nedělá dobře, tak, tak. Tak jdem na to. Tak tady se. Pustíme. Tak. Tady se, Tohle je ta pilka, kterou se řeže ta hrudní kost. Je to zrychlené. Tak tady už to už je, to už je aorta, a teď se zavádí ta aortální kanila. Jo, to je to, co má v té pravé ruce. Pěkně ji tam zavede. Tak samozřejmě je tam krev, a je důležité, když to, to připojuje, aby tam nebyly bubliny. Jo, to je strašně důležitá věc, takže proto se to takhle, z jedné strany teče voda, z druhé strany ta krev se to připojuje, tak uh, uh, ty bubliny tam nesmí být. Tak tady máme, uh, tak tady tohle je uh, vena cava superior, takže horní dutá žíla, takže vidíte, že tady zavádí teda do horní duté žíly jednu kanilu, tu venózní. Já mám to video, když tak potom pošlu na to ten odkaz, by to chtěl někdo vidět. Tak, tady tohle je teda ta dolní dutá žíla. Jo, a vidíte, tady teda má, tam je, tam, kdyby to zavedl tam doprostřed, tak tam zhruba je to ta pravá síň, to se dělá taky, Tady bude vidět, jo, tady bude vidět teda ten rezervoár, vidíte ten venozní rezervoár, na který navazuje potom tohle, z toho se to ovládá všechny ty pumpy. A tady jde vidět ta oxygenátor, jo, a výměník tepla, jo. Tady vidět, jak to přes přesto teče, tady výměník tepla. Tohle je ta válečková pumpa, kterou tady v tomhle případě používají. Jo. Tak a teď tady budou určitě chtít zavést ještě ten kardioplegický rostok. Ano, tak teď tam zase vidíte, to je do té aorty mezi. Mezi tu s svorku a kardioplegickou, no a teďka vlastně takhle zasforkujou tu aortu a je připraveno. A teď se podíváme, když tam budou do toho, do toho kardioplegického roztoku vpravovat ty draslíkové jonty, tak uvidíme, co to, jak to srdce, tím by to mělo skončit, že to srdce vlastně přestane tepat. to je vidět krásně a takhle to, to srdce se dostane do asystolie, ale řízené samozřejmě tady v tomhle případě, tak. Takže takhle to zhruba probíhá, jo. Ano. To se normálně zašije, to je jako... Jo, to je, to je normální. Ne, to, to na to... <laughs> ne, to určitě všechno se dá poměrně dobře zase, <laughs> zase vrátit. Jo, zašít a... <laughs> tak, takže... Takhle vypadá přístroj, tohle byl Jostra HL20, s tou jsem měl nějaké zkušenosti osobní, kde jdou vidět ty jednotlivé pumpy, těch pump je tam, těch pump je tam víc, popíšeme si to potom na dalším obrázku. Tady je důležité, abyste viděli ten pokrok, HL30, potom tady už jdou vidět i uh, některé ty pumpy, tady tahle spodní, to už je ta centrifugální pumpa, takže tady už to ta nebylo tak jako děláno kompaktně. Uh, a tady potom je teda Getting HL40, zase tam jde vidět, že ty pumpy různě jsou umístěné, uh, uh, ovládací prvky, jak tam dotykový displej, všechno řídíte, všechno vidíte. Uh, uh, tomu se ještě dál dostaneme, co je potřeba všechno monitorovat. Tak a potom, když, když vidíme samotné to schéma toho mimotělního oběhu, tak uh, uh, tady tohle je teda z té HL30, uh, kde je to vidět docela pěkně, kde co všechno se vlastně monitoruje uh, vlastně v průběhu té operace na tom pacientovi. Takže P jsou Tlaky B jsou bublinky, T je teplota, L je objem, takže všude, kde jsou ty jednotlivé e, ikonky, tak tam probíhá, tam probíhá monitorace těch jednotlivých parametrů. Důležité je teda všechno mít pod kontrolou. E, samozřejmě se měří i krevní plyny. Jo? Je potřeba mít neustále pod kontrolou parciální tlaky kyslíku. Uh, je potřeba měřit uh, saturaci uh, krve kyslíkem a tak dále. Takže uh, tohle jedno schéma. Mně se výziv, jak už jsem říkal, tak uh, tohle bylo schéma k HL20, uh, tak uh, v, tom, v tom se trošku uh, orientuju lépe. Tak tady, když to vezmeme ze zhora, tak uh, vidíme vlastně uh, tu venózní venózní kanilu, vede, vede krev přes zase různé senzory, ale co je důležité, tak do rezervoáru. Ten rezervoár je přímo spojený s oxigenátorem a v zásadě pomáhá tomu ta centrifugální pumpa, jak je tam napsáno to arterie. Uh, skrze to je vlastně hnán, hnána ta krev uh, a vrací se to potom, třeba arteriální filtr, uh, bublinkový detektor a, a, a vrací se to zpátky, zpátky do toho uh, krevního oběhu. Arteriální filtr, to je právě myšleno, že tam se měří ty jednotlivé parametry té krve, která se vrací. Uh, takže to je nějaký jako blád gaz detektor, bublinkový filtr, většinou optický. To, když, když je tam nějaká velká bublina, tak se ten mimotělní oběh zastaví, je potřeba se té bubliny zbavit, protože samozřejmě je to nebezpečné. V průběhu té operace se využívají i další pumpy. Jedna je k odsávání, to je vidět ta druhá pumpa zleva. Uh, takže samozřejmě, že tam teče krev, je potřeba to operační pole udržovat přehledné, takže se odsává, pumpa, uh, odsává krev. Někdy je uh, zavedená vlastně, uh, kanila i do, uh, do komory, tak se odsává tou ventrikulární pumpou a všechno to jde, všechno to jde do toho rezervoáru. Úplně na kraji je kardio, kardioplegická pumpa, jak už jsme si říkali, na ochranu toho myokardu. Uh, uh, nějaká směs uh, uh, těch uh, káliových uh, uh, jontů a skrví. Ta pumpa se třeba něk v průběhu některé operace nemusí pustit skoro vůbec. Uh, někdy se sem tam vlastně to spustí, když to trvá nějakou dlouhou dobu, aby se do toho myokardu zase dostali dostali další, další živiny, když to takhle řeknu. No a celé teda potom tam vidět tady ten to sledování teploty a ohřívání, takže je potřeba udržovat tu teplotu, teplotu v tom požadovaném rozsahu. Jo. Jo, takže při té operaci spousta hadiček tam je, je to je potřeba být velice pozorný. Jo. No, slíbil jsem teda obrázek e, přímo teda z průběhu, e, jak to vypadá e, tlakově a teplotně, přímo v průběhu nějaké operace. Tak tohle je, tohle je e, obrázek, e, když byl prováděný bypass. E, to černé je tlak, a vidíte, že teda je, je ne, nedá se bavit o nějakém půzním tlaku, ale prostě je nastavovaný je různě. To modře je teplota. Vidíte, že tady tenhle člověk byl uh, schlazený teda opravdu k nějakým těm 28 stupňům Celsia. To schlazení netrvalo moc dlouho. Začalo, vidíte, že jsme se dosáhli té teploty někde v 37. minutě. Ve 107. minutě už se vlastně ten člověk začal ohřívat, takže to trvalo něco přes hodinu, tahle, tahle, operace nebo ta hypotermie. Co je zajímavé, tak jsou tam vidět právě, je tam červeně označená ta kritická hodnota toho tlaku, která by neměla být pod 50 mm rtuti. Tady jde vidět, že v několika krátkých časových intervalech, což asi byly ty kritické části té operace, tak ten tlak klesnul pod tu hodnotu 50 mm tuti. tak tam opravdu ten bylo potřeba jako to snížit nebo uh, uh, z nějakého důvodu prostě nebylo dosaženo dosaženo uh, toho, toho tlaku 50 mm mmHg. No a jak už jsem říkal, tak tady tohle jsou uh, uh, věci, které teda je potřeba v průběhu té v průběhu té operace uh, nějakým způsobem snímat. A uh, co je zajímavé, třeba měření průtoku. Já vím, že budete mít asi z uh, měření uh, tady toho průtoku budete probírat v lékařské technice, ale myslím si, že se tam budete víc věnovat těm dilučním metodám měření průtoku. Já bych chtěl ukázat, uh, je indukční průtokoměry, které se teda používají jako invazivně, kdy vlastně se tam prostrčí, vlastně tím otvůrkem se tam prostrčí ta céva daná, ona se tam otevře přesně teda, se použije ten indukční průtokoměr podle průměru té tepny, to dotkne vlastně, dotkne se to, je to po obvodu, je to, se to dotýká, tam jsou elektrody, které snímají napětí, a zároveň teda je tam magnetická, magnetické pole, nějaká magnetická indukce v Tesla nebo ve na metr čtvereční. A Faradayův indukční zákon určitě znáte ze základní fyziky. Takže pokud je to ortogonálně, to znamená vlastně. Úhle, tak se dostanete k tomu známému vztahu, že napětí se rovná V-B-L. krát To L je teda průměr tady v tomhle případě. Máme průměr té tepny. No a my víme, že rychlost si můžeme, protože pro nás je důležitý průtok, tak, tak my víme, že ten průtok si můžeme vyjádřit z rychlosti a plochy. a když tady tohle víme, tak potom jsme schopni z toho vztahu, když měříme to, máme tam měřené to napětí U, tu magnetickou indukci, kterou to budíme, tak tu známe taky tu hodnotu, známe průměr té cévy, takže jsme schopni vlastně potom dopočítat průtok. Jo. Když, to, když to vám to ukážu ještě jinak, tak takhle to třeba vypadá, takhle, je schop, takhle jsme schopni udělat nějaký uh, indukční průtokoměr, uh, tohle zapojení se běžně používá a potom, s čím se potom dá setkat, tak takhle to vypadá uh, reálně, takovéhle pěkné indukční průtokoměry invazivní, se s nimi můžeme, můžeme, právě při těch, při těch uh, uh, chirurgických výkonech setkat. A není to teda nic jiného než aplikace Faradiova indukčního zákona. No a když chceme měřit třeba, si chceme změřit průtok, průtok uh, aortou, tak se to dá udělat i takhle pěkně takový nůžkový průtokoměr a vidíte vlastně tam ty nůžky obejmou tu aortu a měříme, měříme průtok průtok tou aortou. Takže tohle jsou, tohle jsem chtěl zmínit, ty ostatní veličiny asi nějakým způsobem ještě budete probírat, ať už měření teploty, tak budete mít s Láďou tady přednášku to měření průtoku jinýma metodama, tak uh, budete mít v lékařské technice to stejné uh, SPO2. Takže, uh, ale myslím si, že tady s tímhle se asi v jiných předmětech nesetkáte. Tady s tímhle, tady s tímhle indukčním, indukčním průtokoměrem. Tak, říkal jsem, že to dneska bude kratší, je to tak. Pokud je o někdo zájem, tady ty stránky Jostra.de teda už nejsou aktuální, ale dá se podívat na stránky firmy Gettinge. A tady tyhle práce sice jsou starší, ale máme pořád dispozici, ať už je to diplomka pana inženýra Řeháka, nebo, nebo já jsem se s tím zabýval tady při studiu někdy před těma 20 lety. Takže pokud by to někoho zaujalo, tak, tak, mi dejte vědět a rád poskytnu k tomu ještě další, další materiály. Tak pokud tomu máte nějaké dotazy, nebo se chcete podívat ještě na nějaké videa další, tak <laughs> to vám pošlu. Ano. Prosím? To, to je to je vratný děj, vlastně, když uh, tam potom uh, není ten kardioplegický roztok, ale zase se to propláchne krví, tak to, to, to srdce po chvíli opět naskočí. Tak jo, díky za pozornost a uvidíme se na cvičeních.